Brna uspívali vlastně vstupu a my za chvíli přivítáme tady na pódium Žinský sbor Stelky a Dlíčku. Určitě je to sbor, který je stálicí na Hrňácku, protože působí tady nějaké zpěvačky, prakticky zpívali už při zahájení Hrňáckých slavností v roku 1957, takže mnohé pamatují celou tu éru Hrňáckých slavností, mezi nimi samozřejmě vedoucí sboru paní Anička Čajerová. Není tady. Není tady, nevadí. Takže o Hrňáckém sboru akorát tolik, že natočili v roku 2014 nosič s názvem Povody Velký. Po té době myslím, že nebyl další CDčko. Pivo? Prosím tě, rekně nám, jak to pivo. Natočili jsme ještě další CDčko společně s muzikou Kvalem. Ten proslavný, to jsou Hrňácké kvalery. Takže děkujem. Zpívají hodně, když náhodou nekera vypoví, tak myslím, že jich má vždycky to zastoupit. A tak je to nejlepší, když se ty sbory doplňují postupně a takže už zpívají.